protože to je velká výzva samozřejmě, tak jsem takový rozechvělý z toho, nevím úplně, co mám čekat a trošku se bojím. Představu nemám, protože těch oblastí, o kterých můžeme mluvit, je mnoho. A tak nějak vnitřně předpokládám, že pan Kraus, jak je jeho dobrým zvykem, vyhmátne slabé místo a na to se bude nezbytně dlouhou dobu, která bude asi tak 35krát delší, než když bych já užil, soustředit, až ho úplně vytěží. Ale jo, měl bych. Jak dlouho mu trvalo se naučit, anebo jestli se to nemusel učit, nebýt na lidi při rozhovoru hodný. Těším se, protože jako vidět zblízka profíka, jako je Jan Kraus, je prostě samozřejmě skvělá příležitost a jak říkám, jsem trošku rozechvělý.